Nová školní ulice vznikla ve Žďáru u 5. základní školy. Všechny řidiče upozorňuje při vjezdu do Palachovy ulice nová cedule na to, že ve školní dny zde platí zákaz vjezdu, a to od 7.20 do 7.50 hodin. Pro děti se tak cesta do školy stává opět bezpečnější. Jedná se již o druhou školu ve městě, kde funguje princip školních ulic. Tou první byla 4. základní škola na ulici Švermova. Je to opatření, které má zvýšit bezpečnost dětí při cestě do školy. Má to tedy nějaký preventivní charakter a je to z toho důvodu, že tím, jak rodiče vozí děti do školy, často je to v nějakou koncentrovanou dobu, tak to množství aut způsobuje, že vznikají rizikové a kolizní situace střetu s chodci s dětmi, takže to je ten důvod, proč eliminovat tohle riziko. Na dodržování pravidel bude v prvním měsíci, stejně jako u 4. základní školy, dohlížet městská policie ve spolupráci s policií České republiky. Chybět nebudou ani namátkové kontroly, které zajistí, aby toto nejvíce frekventované místo zůstalo bezpečné i nadále. V tomto prostoru nám docházelo k tomu, že těsně před začátkem vyučování semka najížděli rodiče, kdy vlastně v tomto prostoru se otáčeli, děti vystupovali a jak vidíte, ze čtyř stran zde vedou chodníky a přímo tímto koridorem, vlastně, který je hlavní, k 5. základní škole ty děti chodili a v tomto prostoru se pohybovala motorová vozidla. Takže kvůli tomu jsme tu školní ulici tady zavedli, aby ten prostor byl úplně 100% bezpečný. Pro řidiče se tak jedná o omezení platící zhruba jen na 50 metrů dané ulice. Možností, jak přivést dítě do školy, zůstává stále několik. Nejvhodnější je využít Palachovy ulice, která vede podél bytových domů. My jsme tuto ulici vyhodnotili jako úplně optimální proto, aby právě v těchto místech vysazovali rodiče svoje děti, protože mezi většinou těch bytových domů, které vlastně tady mám po pravé straně, jsou přímo chodníky, které vedou až přímo před vchod základní školy a nehrozí tam vůbec žádné nebezpečí, že by ty děti přecházely nějakou komunikaci. Dlouhodobým cílem města je zavést školní ulice ke všem žďárským školám. Ta již od června funguje v ulici Švermova u 4. základní školy. Zbývají tak již školy na Komenského ulici. Tam je ta situace komplikovanější, musíme zvážit všechny dopravní vztahy v lokalitě, souvisí to i s křižovatkou Brodská revoluční, ale v plánu to je. Nová pravidla si stejně jako u 4. základní školy musí i zde u té 5. teprve sednout. Veřejnost i rodiče však tuto změnu vítají.